Čus lidi, já vás vítám u nového videa, se mnou tady společně z Bindia. Zdar. Můžete ho znát z Love Islandu. Asi jenom z Love Islandu. Asi. Zatím. Zatím. Zatím třeba tam budou nějaké ty možnosti, víte, ještě třeba nějaký ten Clash of the Stars. No, uvidíme. Pravidla hry jsou jasný. Zbyněk bude mít u sebe AirTag a já ho budu pomocí něho lokalizovat. Zbyněk vyhraje tak, že splní několik úkolů. A nebo prohraje. Ale to jenom v případě, že bych ho našel. Na celou hru máme jenom jednu hodinu. Jdeme na to. Tak můžeme začít za 3, 2, 1, běž, kámo. Já ty chillu, kámo. Jo, kámo, čas, kámo. Má na to hodinu, kluk. Čkej. Tak hodinu. Hodinu, já mám 5 minut, kámo. Sleduju ho, kámo. Ne, nic. Tak mám ještě peníze, jdeme si něco koupit, kámo. Takže, jelikož nejsem z Prahy, jsem z vesnice, tak absolutně nevím, kam mám jít. Každopádně mám tady nějaký úkoly. A první, co udělám, tak bude vyfotit se u Dior obchodu. Takže jdeme na Pařížskou. Ale když, počkej, já zkusím, jestli nemám něco po cestě. Mezi tím můžeme zavolat kámošovi a popřát mu všechno nejlepší k narozeninám, i když je nemá. Tak jo. Tak, jdeme volat. Dáme ho na hlas. Zdar, Máro, všechny nejlepší k narozeninám. Co to meleš, vole? Však dneska máš narozeniny, ne? Co to meleš? Fádi, kam mám to zapsaný v kalendáři, dneska máš narozeniny. A nevím, co meleš vůbec, vole. Fakt všechno nejlepší, užívej, Máro, dneska to oslav. A doufám, že se brzy vidíme. Ty vole, no tak mohli jsme se vidět už na Silvestra, kdyby nebyl debil, vole. Ty jsi chlastal, nebo co? Máro, vole. Ne, kdyby chlastal. Já jsem teďka vstával, teď jdu pracovat, vole. Máro, nepracuj, když máš narozeniny. Já nevím, hej, já fakt nevím, co měleš, vole. Máro, tak jsem... Jak co melu, tak... Můžeš mi říct, kde jsi? Kde jsem doma. Jako v Praze? No. Aha. A ty jsi někde teda naopak byl právě, asi to vypadá. Máro, já jsem nikdy nebyl, jsem úplně... Jsem normálně ti přeju k narozeninám a ty se mi tady vysměješ, tak si děláš prděl, ne? Já nevím, co máš, ale vole. Máro, nic, prosím tě, užívej a vidíme se, pak tě pozvu na jídlo. A prosím tě, jak na to přišel? Mám to zapsaný a pamatuju, že to ze střední. Přísahám. 7.1. Na co ty přísáš, ty blbečku? Přísahám, že to mám zapsaný. Máro! Kdybych měl narozeniny, tak ti poděkuju. Tak mi poděkuj, protože je máš. Jdeme, to bude na Facebook, máš pod tím, to vlastně nepoužívám. Já Facebook nepoužívám, já se zřídím. Instagram a to, ale... Přesně tak, takže Máro, užívej a zvu tě na jídlo. Ty taky. Měj se, čau. Jasně, čau. Tak, můžeme si udělat první fajfku. A... Zkusím něco dát i... Mám nakrmit holuby. Ale k tomu potřebuji nějaký rolík. A vůbec nevím, jestli jdu správně na Pařížsko. Doufám, že jo. Vezmu si, kámo. Kalorii si děláte prdel, ne? Život a vodička, kámo, tohle, yes. Ztratíme tady čas akorát, ty vole. Jsem fakt ňouma. Jo. Hele, 55. Odeberte si svůj nákup. Děkujeme za váš nákup. Může mít. Tady. Kámo, napodobíme tamhle tu ležící.
přímo tu nade mnou. Napodobím tuto ležící sochu. A jdeme okamžitě dál, nemáme čas. Tak, jsme v Pařížský. Teďka musíme najít Dior. Kámo, já jsem tady u toho. Vidíš? Kámo, to je nějaký podíl na mě, kámo, podle mě. Jo, pozor. Jste v cíli. Zbyňku, nevidím tě. Ale fakt tady není v tom? Já se zeptám, kámo. Dobrý den, můžu se zeptat? Nebyl to takový vysoký kluk, který měl kudrnatý vlasy? Ne? Ok, děkuju. Skanou. Tak to nebyl, kámo. Tak to je vajzlu, kámo. Kámo, to je 10 minut, ty vole, to si děláš, tak jdeme, kámo. To si posrál, ne, to ještě budu běhat, kámo. Kámo, jak to mohl stihnout tak rychle, sakra. Kámo, já už jsem to, protože mě to dá vždycky na tu adresu, to? Tak to mění situaci, kámo. Kámo, on je až tady. Koukejte, jo. Mám dát screenshot? Kamu fakt jdeme? Dior, kámo. Dior. A co mám dělat? Jenom vyfotit se u obchodu Dior. Máme to, jdem dál. Oni jdou od tamá. Tak teďka vůbec nevím, kam půjdu, ale jdem. Vyfočen. Teď mám nakrmit holuby. Holuby byly na palátku do prčic. A naproti tuhle sochu. Hezký den. Neruším vás. Sledovali jste La Filen. A můžete ptát, sledujete mě na Instagramu. Kauzy, co jste měli zbývalo, tak vás jo, protože to je teď úkol a jenom jestli mi to ukážete, jestli mě fakt sledujete. A mě taky sledujete. A budeš mě ale sledovat taky. Hodím to zpátky, tak jo, ale rychle. Ale tíhej, jak se jmenuješ? Jaj, to si děláš, Zbyněk. Zbyněk, jo, sorry. Vidíš? Fakt, že jo. Sleduje mě. A tak mi to... Zdát a začne se. Děkuju moc, mějte se hezky, ahoj. Jenom jedna, takže potřebuji ještě dva lidi. Ještě potřebuji najít českou vlajku a musím s tím natočit nějaký TikTok. Tamhle máme, super, jdem. Ještě musím natočit nějaký TikTok, rychle najít. Tak jdeme natočit TikTok a natočíme klasický taneček, jiný neumím. Doha. Jo, je to na mě. To brdo. Máme to, sice nepovedený, ale máme to. Česká vlajka tam nevidět. Let's go, jdem dál.
Je další úkol splněn. Moc nás to nezdrželo. A pokračujem. On mě... Lukin mě volal. Mám to zít? Teda... Ničkej. Jestli aby neměl nějaký problém. Volá mi Zbyněk, kámo. Nahrávám. Haló? Haló? Kámo, kde seš? Kámo, to si děláš prdel, kámo, to je těžší, než jsem si myslel. Počkej, kámo, neslyším, ještě jednou? Funguje ti to? Jo, kámo, ale ty krásu, ty se pohybuješ nějak rychle. Kámo, tak já utíkám, že jo? Ty vole. Aha, no nic, kámo. Mám, ty ještě nevíš, že mám plán B, kámo, takže se boj. Měj se... Kámo, to si děláš prdel. No, tak počkej, mám plán B, kámo, tak se těš, čau. Kámo, žádný plán B, kurva, nemám. Vezmu, kámo, vezmu Bolta na náplavku. A tam ho prostě dohoníme nějak. Bolt, rychle, kámo, rychle. Na... Náplavka. Jsi ajel, kámo? Kde to je, kámo? Jo, tady. Zatím, jo, blížíme se, kámo. Kámo, fakt bych byl šťastný, kdybych ho našel. Potraviny, let's go. Nebro rohlíček. Ty brďo, čím ho nakrmíme? Tady, už. Koupíme rohlíček, nebo housku. Máme housku za 5 korun, nebo ten pro rohlík, říkal jsem rohlík. Kámo, tam jen joj, holubci, let's go. Vezmeme rohlíček. Úkol splněn. Ty vole, v klidu zas. Kámo, když to s Radskem, to je o fajfku navíc, ne? Tak jo, další úkol splněn. Teďka uděláme druhej. A to se vyfotím s konkurenční značkou. Plzeň a zádu Staropramen. Tak jo, jdeme dál. Kámo, jo, jsme fakt kousek, kámo. Tyhle, prosím. Tam někdo běžel, kámo, ale myslím si, že to nebylo. Pane bože. Já
Kámo, ale on jestli mě uvidí, tak se rozeběhne a to je v hajzlu. Asi jo. Kámo, je fakt jako reálně tady. Kámo, my musíme být chytrý. Nebo já musím být chytrý. A musíme ho nějak obejít. Kámo, chyt ty vole. Kámo, je kráso. Je zase blízko. Sedmnáct minut. Ahoj. Můžete zastavit jenom? No. Potřebuji zjistit, jenom jestli nesleduješ na Instagramu. Ne. Nesleduješ? Ne. Jo, dobrý, tak se mě hezky. Ahoj. Ahoj. To, jak mě ty lidi nepřijou sami, tak je to strašně těžký, kámo. Kámo, jestli měl Luky náskok 5 minut, tak my tady třeba stojíme 6. Může nám, ahoj. Ale potřebuji zjistit. Mám takový úkol, jenom jestli mě sleduješ na Instagramu. Jenom se zjistit. Ne. Asi ne, že? Asi ne. To nevidí. A chceš pivko? Vezmu Piješ si. Pivko? Jo, piju, tak piju. Aspoň tak, hele. Měj se hezky. Děkuji. Ahoj. Čau. Pohodě, týpek. Tamhle, kam jde, kde jich? Co je? Kámo, přísahám, čekal jsi třeba 15 minut na Volta, ty vole. Kámo. Ale počkej, time out, ne, když jsem vyhrál. Ne, ještě ne. Čum. Dal jsem si přesně hodinku. 50 minut, 48 minutek. To je to stopu, počkej. 48, do. Ty kráso, ale dobře. A kámo, já vyčilenej količku, pak tady sedíme, nebo stojíme. No tak, pohoda, pokecáme. Kámo, já jsem nás tady udělal, říkám, ty kráso, jedem. A co ten pot, ty vole? Kámo, jsme běželi, vole. Extrém. Kámo, hlavně já jsem tak si počkej, já musím zrušit Bolta. To je ono. Kámo. Jo. Já jsem si to zvládnu. Ale počkej, mám skoro všechno. Mám... Jo? Kromě třeba dvou, si myslím. Ty krása. Počkej. Tak to je super, kámo. Nebudem dělat reklamu, ale dívej. Mám... Hoď minci do kašny. Nenašel jsem kašnu. To jsem neposral. Teda to jsem posral. TikTok mám natočený, kámošovi jsem zavolal. Tři lidi jsem nenašel. Ne? Kámo, jsem se který mě sledují na Instagramu. Oh. Ale já jsem se zapomněl tam na Lukyho, do hajzlu. Mě nebo tebe. Vyfotce u Dior obchodu mám, nakrmit holuby mám. Bezdomovcovi jsem nepřispěl. Ne? Napodobil jsem sochu. Vyfotce se v ruce s předmětem a za tebou konkurenční značku mám taky. A konečnou challenge jsem nestížil. Ty vole, tak ty jo. Ach jo. Tak díky, kámo, ty vole. Ale já jsem nečekal, má já už... Minutka bod, kámo, přiznám, o minutu jste to stihli, o minutu. Tak to ještě, že jsme běželi, kámo, protože já jsem říkal, já už je vidíme, tak to půjdeme, kámo, říkám, kámo, co kdyby, tak jsem tady rychle nasprintil, kámo, ty vole. Do prdele. A víš co, nejhorší, ty jsi mi volala, prej, zastávka, národní třída, a já říkám, oh, kurňa. Tak se nás, já jsem fakt vzal bod, kámo, ani ne u náplavky, a pak jsem to musel ještě sprintit, ty vole. Kam jsi řekl Boltovi, to by kam zel? Takovým baru. A vy jste tam byli totiž, že jo? Tak říkám, jo, tak ty vole, tak snad tam ještě trošku zdržej. Ani hovno, vy jste byli pryč dávno, kámo. A ono se to načítá strašně pozdě, že jo? Takže to bylo strašný. Dobrý, kurně, já jsem na straně trošku. Ale dobrý, kámo, ještě jsme to ty 12 minut. 50 minut, to je dobrý, kámo, takže
Jsi zatím první. Skáže, ty vole. Super, super. Našel jsem tě. Já jsem fakt myslel, že tě nenajdu, kámo. Říkal, ty vole, jsem si bral sportovce do prvního dílu, tak to je vajsa, kámo. No, ale jakoby, byl jsem našel v klidu na konci, neuvědomoval jsem si to. Yes. No nic, tak já děkuju, že jste sehli tohleto video. Z Bindi Instagram máte tady někde lítá určitě. A třeba když bude chtít, tak ho můžu jít do nějakého jiného videa, když budete chtít. A dejte odběr, like, koment. No, a znáte. Tak a mějte se, čus. Čau.